Toto video bylo na žádost lidí fandů, prostě vše. Můžete český? Na Craft Pictures, na kanál Jamesu, tak máš kanál? Takže máte kouby, takže ne. Mám. Já bych se namoral otázku. Budou se občas nějaké otázky, prostě hosti a takhle. Ale na to bych se chtěl zeptat. Z jakého důvodu opustil Moda? Protože opustil už není členem rady, ani nebali se. Jsme se domluvili, že se prodáte skoro možná už po epitek, protože jsme začali odebrali si kráty, na VSko, gigové všechno. Odebrali jsme nám hodně pátra, byli jsme spíš OPčka, neadmíní, jak jsme měli původně být, to prostě to šlo do kýbe. Pak nám ji začala chorát na protekce, jsme se na to vysrali. Ok. Já bych chtěl zeptat... Na výběr, že? Nečo, a ušetřuji. Nečo, já bych chtěl zeptat na to, jak jsi vlastně přišel z Let's Playů, sednou do natáčení a třeba ještě Bridger, jakože telefon. No tak jako dřív mě napadlo prostě, že se koupili nějaký ty lidi, co prostě točí v ohrách, kecají do toho, to se zase různě koukal a... Napomeň! No, viděl někdo na papáli, když jsme točili vztah určitý, že jo? Já se sám zeptám, my jsme spolu natočili jedno video, takový tutoriál na Dropy, kde jsme se přemýšleli jak hoda, protože když si, že je to první pokus, tak jsem nechci poukázal, že to natáčeli po 20. Vás uvidíte, až budeme mít na mém kanálu, až bude 100 odběratelů a na Craftpiction bude 50 odběratelů. Přesně tak, abyste si to řekli. Můžeme se vám k tomu. Samozřejmě, to videa se budou zaujívat všemi informacemi a dál, co bude, tak bude live stream a ten bude později, až se najde čas. Najde se program, to už je, ale až se najde prostě čas, chvíle a nálada. Tak, nechtěl bych to chtěl říct. Tak jsem to řekl, protože já už tady mám Jo, ještě dvě části oprávky, pošle pak.
No a ještě druhý část je otázka, jak jsem se dostal k mixování. Někteří to možná nevíte, ale mám skupinu taky nejmenovaný DJ, jmenujeme se jak nejmenovaný, nechci tady dávat nějaké odkazy, ale dostal jsem se k tomu tak, prostě jako malý jsem dostal, tam to pomáhám v práci a mě tam zeptil Libovýho obchodu, myslím, že jsme jak program. A tam prostě měli různé ty letránky, prostě pulty a všechno, osekulání. Ale mě to prostě nějak chybí. No. A od té doby. Tak bych se chtěl přijetat, co byla tvoje první, vlastně tvůj první song. Jako song. No. Můj první song byl drasticky remake, protože nikdy nám se neprodukoval, byl to docela dávno. Je to z červe, srpna, je to ze srpna. A je to Future Makes s nejmenovaným DJem. No, to je taky oznámy, přerušení, že kvůli události také, kterou jsme se rozhodli, že znamená vlastně server. Tady máme jméno pár nápadů, jmenujeme se jmenovat Fajnkrát a admin, budeme s adminy, bude to já, tak tady tohle, no, morou, a pak metalista, který tam máme, no, tam ne. To prostě metalista, ty máš no. No, tak se vybrat sociální nety v slotech, najdete se nějaké informace prostě na kanálu nebo někde na všem, prostě. Na kanálu. Na čemkoliv. Nic jak bude tak Facebook stránka, tak prostě založený server bude, jestli tyto stavy budou dále pokračovat na Krytonu, když se Kryton uklidní, bude se chovat normálně. Nejmenovaný hlavní admini prostě se promutí z toho stavu, protože už to začíná být jako Frelnix, nebo nejmenovaný Karloči, nebo nejmenovaný Karloči, přesně tak. Já to jsem viděl na nějakým Minecraftovém videu, kde tam ještě povolil své růči. No, ale bych jak viděl, jak jsem to jedno, a bude to, až prostě já tam zkoučet, určitě by měl být nějaký měsíce, to a až o sebe poznahu, to je by to matičko, jo. No. Ale server bude, nebude někdy založen, nebo bude založen, když sami nevíme, záleží na chování lidu a co? No. Chování lidu na to. Tímto videem nepropagujeme. Nepropagujeme vůbec nic, tak. Protože tady Tak. To by to prostě to bylo. Já vám blíží ty kosty, moc vám děkujeme, doufám, že to lajknete nebo je to, že odeberete tady jeho kanál a pak náš společný kanál. Už vám děkuji do prdela. Dík a čau. Okay. Okay. Čau.